Pokud chcete do článku na Wikipedii vložit obrázek, podívejte se nejprve do odpovídající kategorie na Commons, jestli tam již není nějaký vhodný. Do kategorie na Commons se obvykle dostanete tak, že kliknete v sekci externí odkazy na odkaz vedoucí do kategorie. Pokud tam odkaz není, klikněte v levé liště na Wikimedia Commons. Poté budete přesměrováni do úložiště Wikimedia Commons, kde si již můžete vybrat obrázek a vložit ho do článku. Kliknutím na tlačítko pod videem pokračujte dále v průvodci.